This should be interesting. Tyjo, ty jsou hodně bujní. Na to, že jsme jim ukradli motorky a zastřelili šéfa a pobili asi jenom tak 500 jejich mužů, ale jdou po nás hlavně kvůli těm motorkám. Tak, kde jsem? Jo, nahoře. Trotl. Brake a Trotl, to jsme my. Dobrý duo, Brake a Trotl. Ty vole, to je hrozně vyhypovaný, tahle ta scéna, už do mě střílej, vypadá to, že zhebnu každou chvilku. Já ještě jedu za tím jejich jeepem, ne, který po nás střílí. To asi není úplně nejrozumnější věc, co jsem mohl udělat. Se klouže prostě po celý tý obrazovce, já nevím, jak ještě vůbec na tý motorce se držím. Dobrý, dobře mě tady znásilňujou zbraněma do zadku. Dobrý damage dostávám, naštěstí je tu auto heal. Ty, to je hrozný. Jo, to si byl ty, ale já už jsem to stejně taky měl šedý, když mě stříleli. Doufám, že ne od začátku, jsou tam nějaký checkpointy, ne? Jo, máme checkpoint nějaký. Teda, aspoň myslím, že tady to bylo dál. Tak teď doufám, že se mi ta hra sekat fakt nebude, jo. Kam to jedu, ty vole? No. Vůbec jas nevidím! Jo, jo. Počkej, co? OK. Ale pojď, pojďte, střílejte do mě. Ty vole, co to je? Oh, simultánní skok na rampě. Oh, tak pozor. Ty se srazíš od jejich auta. Tak to jsme... Jenom my prostě, jenom Brake a Trotl dokážou tohleto načasovat, aby to vyšlo. Není to hra z Bollywoodu? No trošku, jako chvíli tak vypadá. No pěkně ti dávají sodovku. Aha. Au. Já nevím, jestli nemám třeba něco dělat, jakože je mám nalákat na sebe a to asi ne. Prostě to asi musíš vydržet, no, ty střely dozad. Hej, buď chlap a vydrž to. Dobrou šedou obrazovku, máš? Tyvo, co zase teď? Se mi zdá, že tudy už jsme jeli. Jezdíme furt dokola na tom ostrově, ne? Protože nemůžeme se z toho ostrova dostat, že jo, tak už jedeme druhý kolo na tom ostrově. Jezdíme lapy, jak prostě... Jak v rally. Najednou Los Santoso. No. Teď po nás jede stíhačka, nebo co to tady sakra pouští za bomby, tyhle. No, dobrou šedou obrazovku mám. Krása, jo, nic nevidím vůbec. La explosion! To jediný jsem rozuměl. Oha, jo. Tak, dávej si bacha, protože teď ti nasednu za zadek. Šišmarja. On to nechce jet. Nechce to jet, protože já jsem aktivoval svoje zpomalení času. Jo, jednoruč střílím z MPčka. Teď jsme se mimochodem asi vyměnili zbraně, já mám tu MPčko. Protože tady střílit jako z riflu asi opravdu nechci, z motorky. To je prostě GTA San Andreas, ne? Jak tam jedeš a Big Smoke všechny kosí za tebou. Co se děje? Jo, aha, letadlo. Jsem ani neviděl.
Co, můžeš dovnitř? Jo. Já jsem si toho napřed nevšimnul, já jsem to měl rozvostřený. Chci si žít jako kaskadér. Tak. To bylo něco, pokračujeme v našem rozhovoru. Teď jenom Trevor, tak co kundy dobrý. Trevore, jako jak ses dostal do tohohle franchízu? You're not gonna hear me say this often, but thanks. You too, Leo. Tak potřeste si penis sama. You know what? I think I'm gonna write that letter to Carol. That's a great idea. Hey Emily, you have a pen and paper? Wait now. Why not? It's a long way home. You got anything better to do? Because I'm 900 miles from my home. 900. To bylo taky v nějakým klipu, nebo možná, že jsi mi to zase posílal ty, ne, z 9 gigu, jak se, tam je nějaký číslovky, ne, jsou tam vyjmenovávaný a má, je to přeložený do němčiny, ne, nebo nevím teď z jakého jazyka, ne, a potom je tam prostě 8, ne, jak se to řekne různýma jazykama. 8, 8, 8, 9, 9. Tohle je docela dobrý loading, to. Jakože většinou prostě mi sere na to čumět, ale tohle je takový to prostě, že to jenom kopíruješ těma očima a furt dokola. Jo. Je to takové uklidňující, relaxační. Loading, který tě nesere. Aha, teď se mi vyplo nahrávání, jsem jako zrušilo, tak doufám, že se mi to nezrušilo v tom smyslu, že mi to vymazalo ty nahrávky. Tak aktivuju nahrávání ještě jednou. Nevím, kdy se jako ráčí spustit nahrávání, ale děkuju. To ještě zase, že jsem si toho všimnul. Aktivuje se to nebo hovno? Tak teď se na mě šedou úplně, vypadá úplně vysral. No já taky koukám, že mám nějaký špatný připojení. No teď se mi to úplně mega brutálně se. Ještě jednou zkusím nahrávat. Mohlo bys to už konečně jako probrat? Nebo nějaký problém se Shadow Playem, nebo... Ach jo. Na letišti na nás čekali policajti. Nás naprášila zase pro změnu tadle, ne? Naše letuška. Teď tu budu zase, až skončí animačka, řešit, proč nejde aktivovat nahrávání. Tohle je hra superová. Takže Way Out 2 bude o tom, jak budeme se snažit sundat tu letušku. Při té příležitosti nás zase na straně nejdej, tak toho bude trojka. To bude ten chain prostě. Jo. Vždycky ti někdo pomůže a na konci tě pojede. To bude ten jenom Trump o ty dvou smolařů, který vždycky zradí lidi, na který se spolíhali.
No dobrý, já jsem dal pauzu a pak jsem zapnul nahrávání a ono se potom aktivovalo. To je šílený. Aha, nahrávka byla uložena. Teď mi to řeklo dvakrát, here you go, good job, Vincent. Oh. Já zmrt! Já zmrt! Co jsem to udělal? Zabil jsem Kennyho, já parchant! Ty záseky mi jako... přidávaj. Sorry Leo, už nebude žádné Leo. No, tak to nasede jako dvojnásobně, no. Chudák Leo, tak... s ním každý vymrdává prostě, ten se neuměl narodit, prostě velký nos, každý ho zradí, jediný co má prostě dobrý, jak jsou ty kotlety. A teď se ukáže, že ho zradil úplně od samého začátku, ne? Ještě než se znali. Nějaký tajný policajt, ne? Jsem. Aha. Já říkám aha. To je dobrý plot twist. Ale nejde mi na rozum, jako proč mi nejvíc sekají ukázky. Ještě budu bez bonusu. Jdeme takový malýho Hitlera. Kulky stříleny. Gary Cooper. Rychle, musíme ho vyléčit z toho průstřelu hlavy. Možná ani teda Vincent nelhal, tak možná to byl jeho brácha. I. Chudák Leonidas. Teď ani nic neřek, jak si může myslet, že je funny. Show me the funny. A teď je napadne ta spásná myšlenka. Udělat příběh A Way Out. Take it easy. Just take it easy now. It's over. You're surrounded, there's no point. You're surrounded, there's no point. Surrender. Ty máš ještě nemočky? Jo. Jo, já jsem teď
Já jsem teď v tom, kdy jsou ty výslechové místnosti a ten odchází zrovna. It's over. Tak to je dobře, no. Je po všem, každý mu říká je po všem. Let it snow. Take it easy. Let him go. Aha, ty budeme... Jo, teď jsem ve hře scéně. Co mám dělat? Pane učiteli, co mám dělat? G? Tě budu snažit umluvit. Můžu se jako někam hnout? Můžu ti do toho zasahovat, co budeš dělat, nebo ne? Asi ne. Car! Zastav a můžeme se o tom promluvit v klidu, že jsem tě pochcal. Ty vole, že projel auto skrz nás, nebo co? Aha, slyšíme se. Jo, já tě slyším. Jo, já tady mám tady úplně zamrzlou hru, ale v tom nejlepším momentě, kdy projelo policajní auto skrz nás. Potomhle se budu muset kouknout na nějaký úplně normální průchod tou hrou, protože se mi zdá, že jakmile jsme se obrátili jako proti sobě, tak je to úplně nehratelný. Dobrý, tak grafika asi s tím neměla jako vůbec nic co dočinění. Teďka to. Takovýhle dlouhý zásek, jako no, jsme... No ale teďka je to ona klíč. Třeba na 10 sekund. Jo. Tapuj. Jestli jsi dobře. Tapuju. Met. Já plavu k červenému a ty plavu k zelenému. Mám jít za tebou nebo ne, já nevím, asi máš ujet dřív než... Já si vychutnám jenom, tak se snaž, no, hraj hru, já si vychutnám jenom, aha, nevychutnám. Taky budu něco dělat, taky potom by mám střílet. Tak to je hodně dobrý bossem tohleto. Máme jet ještě proti sobě. Jasně, nasekně se hro, nepotřebuju hrát, ne? V pohodě, já tu prostě nekonečně střílím. Tak nic. Dohráli jsme asi. Good job u Wilson. Kde seš? Teď se mi úplně ztratí. Jo, tak jo, tak jsme dojeli. Tobě to teď normálně jede? Kromě to píše, že nerespondíš. Jo. A teďka mi to narazilo do nějaký neviditelný zdi. Protože já jsem asi kilometr za tebou. Jsem to zasekli prostě na místě. Ty vole, to je hodně prdeli tohle. Disconnected. Damn it, come on!
I can't let you get away! You're a dead man, Vincent! Já to nevidím moc slavně, jako už mi to tu zase začalo trošku se štípat. Nalízám do vrtulníku 3 hodiny. Jasně, už to řekla 3krát, Borko. Slyším v tom nějaký bordel, no. Si přelezu doleva. 3 hodiny. Tak tady to bylo ještě dobrý, sekat se to začalo jako hodně až tamhle někdy. Jo, počkej, jsi pode mnou. You motherfucker! Ty vystřelím jednoruč. Úplně na pána, jako pán na vysoké nohy. Kus hovna s, motor, ne? Nebo co jsi to řek? To jsem tě dostal. Tak a máš game over, vyhrál jsem. Se ti to machruje, co když se ti to zrovna neseká? Přesně. My jsme to asi měli preventivně každou půl hodinu vypnout tu hru a zase zapnout, nebo nevím. To se mi to machruje teď, když mám leteckou podporu, jsem ve vrtulníku ještě ozbrojený. No, uteč si. You can run, but you can't hide. I'll go this way. All right. Každý veme jiný výtah. To měl blondětý vlasy a teď má jako zrzavý vlasy nebo co? Zase si uhodil ženu. Don't do anything stupid, Leo. Shut up! Just go! I don't want to hurt you, Emily. Just get up! You know I can't do that. Don't fucking push it. This is between me and Vincent. Now get the hell out. Get out! Jsem Rudy Giuliani. Dělejte, co vám poroučím. Jsem Rudy Giuliani. Dělejte, co vám poroučím.